Děkuji Tomovi za, za, za ten, za ten před, nebo úvodníček k tomu slovu. Jestli jste neslyšeli to kázání minulé, tak vám to doporučuji, abyste si to na YouTube poslechli, protože myslím, že Tomáš to měl velice dobře, velice dobře zpracované, opravdu velmi dobře. Dneska tady budeme pokračovat dál. Já jsem to kázání nazval Žádostivé srdce. V podstatě podobně bychom mohli nazvat klidně i to předchozí. A budu číst Matouše z 5. kapitoly od 27. verše po verš 30. Slyšeli jste, že bylo řečeno předkům, nescizoložíš. Já vám však právím, že každý, kdo hledí na ženu tak, že po ní zatouží, již s ní si ve svém srdci. Jestliže tě tvé oko, tvé pravé oko svádí, vymijej a odhoď od sebe, nebo je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo bylo vrženo do geheny. A jestliže tě svádí tvá pravá ruka utní a odhoď od sebe, nebo je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo odešlo do Gehenny. Jak už i Tomáš vlastně přede mnou říkal, tyto verše, vlastně, které čteme, jsou zasazeny do toho oddílu, kdy Ježíš tento oddílek jakoby začíná tím slovem nebude-li vaše, vaše spravedlnost, větší než těch spravedlnost zákonníků nebo těch, nebo těch farizeů. Nevejdete do království nebeského. Nestoupíte do něj. To, je, to jsou takové silné slova. A potom začal vyučovat, už jsme slyšeli o hněvu, dneska si povíme o cizoložství, budeme v tom potom dále pokračovat i ty další, další neděle. A jak i Tomáš už říkal, ta určitá část taky končí tím takovou výzvou o té, co toto učí své učedníky, ti, kteří jsou rozhodli následovat, říká, buďte dokonalí, jako je váš nebeský otec. Buďte tedy dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský otec. Ježíš v těchto veršech začíná a říká podobně, jako když mluvil o tom hněvu, tak začíná úplně stejně. Říká, slyšeli jste, že bylo řečeno před kům. No co ti myslí? Ti myslí samozřejmě starý zákon, myslí tam desatero. Dnes si zoložíš. A to je prostě skutečnost, to je pravda, kterou i ti lidé znali. A Ježíš potom pokračuje a říká, já vám však pravím, to musíme si uvědomit jednu věc, že zákon, který byl dán vlastně židům na poušti, dal sám sám Bůh. On ho vlastně napsal, napsal ho na ty kamenné desky a o tom nebylo sporu. Oni prostě brali, že tak to Bůh dal, je to prostě boží slovo a je to zákon, který by oni měli naplňovat, měli, měli by ho dodržovat. A v tom zákoně to desatero jmenovalo jednu věc. Dnes si založíš. No a je to jasné. Problém byl v tom, že, že, i v té době e, vzniklo mnoho směrů a různých věcí, o kterých si možná povíme dále pámu příště, když bude mluvit o rozvodu, o tom bych dneska nechtěl mluvit, jak vlastně tuto věc vidět. A Ježíš zde říká, dobře, tak vyberete to, Obecně se to bere, že pokud vlastně scizoložíte, to znamená, někdo, někdo prostě z, zhřeší třeba s danou paní, s daní ženou, tak vlastně scizoloží a překročí tento zákon. Až již tady říká, ale já vám říkám ještě něco jiného. Každý, kdo hledí na ženu ktivě, už s ní sice ne fyzicky, ale ve svém srdci. A to je velmi důležité si uvědomit, co ten Ježíš říká. Nestalo se to fyzicky, ale stalo se to ve tvém srdci. A, a Bůh toto vidí. A, a, je to něco, co překračuje tu boží svatost. Co překračuje to přikázání, o kterém já vám teďka říkám. Nejde o tělesné, o tělesné naplnění toho skutku, ale vy už jste vlastně scizoložili, scizoložili, ve svém srdci. Ten přesnější překlad tady této věty by asi měl být takto, jak jsem zjistil. Bo už Vojna to popisuje ve své knize Mesiáš podle Matouše. Dal by se říct takto, kdo se dívá smyslně a žádostivě na ženu s tím záměrem, že ji chce vlastně vést k cizoložství. Tedy ten člověk už se na ně dívá chtivě a má záměr, aby tu ženu nějakým způsobem svedl z izoložství. Tedy jde o pohled, kdy chce ten člověk toho druhého svést. Samozřejmě se nejedná jenom o muže, ale vlastně to se týká samozřejmě i žen, i ženy, které se můžou snažit svést muže. A jak už i ten nadpis říká to kázání, a Tomáš o tom mluvil taky minulé, ta žádost vzniká v srdci. A my víme, že často ten žádostivý pohled, který se stane skutkem v srdci, se mnohody stane i skutkem až k fyzické nevěře. Jakub píše v první kapitole od 13. do 15. verše, ať nikdo, kdo je pokoušen, neříká, že jsem pokoušen od Boha. Bůh nemůže být pokoušen ke zlému a sám také nikoho nepokouší. Každý, kdo je pokoušen, je strháván, a váben svou vlastní žádostivostí. Žádostivost, která je na počátku toho, pak počne a rodí hřích. A dokonalý hřích plodí smrt. Takže opět připomenu, že jsme si minule povídali, že vlastně ten hněv, který vznikne v srdci, může vést až k vraždě, protože Ježíš to vztahuje k přikázání nezavraždíš, tak vlastně vidíme, že i zde podobně ten žádostivý pohled, který je v srdci, může vést až k cizoložství. Ale Ježíš říká, že je stejně hříšná ta žádost, ten záměr, jako ten vlastní tělesný akt. Tak toto jsou na počátek věci, abychom si to, toto uvědomovali. Samozřejmě, že musíme rozlišovat mm, tu žádost od přirozené vlastně sexuální touhy, kterou člověk má, pokud je zdravý, tak, tak je to prostě, jak to říct, je to vlastně put, který nám pán Bůh dal a je to v pořádku. Pokud je člověk opravdu normální, tak, tak i ta sexuální touha tak to je. Ano. Ale rozdíl je, pokud vlastně tuto, tady tuto svoji touhu nebo tady, tady spojí s žádostivostí, s chtivostí, která už je proti Bohu. To znamená, že se snaží svést druhého člověka, nebo ho dokonce svede, který není mým manželem nebo ani mojí manželkou, a snaží se, aby ta jeho touha byla naplněna. Je ale rozdíl mezi tím hříchem, který je pouze chtivým, žádostivým pohledem a vlastně nedojde k tomu naplnění, a nebo ne. Znovu, Ježíš říká, že je to stejný hřích, jako když se to stane. Ale přesto tu rozdíl je. Rozdíl je v tom, že když je ten hřích, který, který je tou žádostí v tom srdci a člověk zhřeší jenom ve svém srdci, touto žádostí, je to hřích proti Bohu. A vlastně víme, že je to mezi tím člověkem a Bohem. A toho člověka bude soudit Bůh protože je to hřích. Pokud se to ale už stane a naplní se to fyzicky, tak už to není jen mezi člověkem a Bohem, ale zasahuje to i ty další lidi, kteří jsou tímto postiženi nebo poznamenáni. Často to přináší trápení rodině, partner, děti, rodina. Může to vést k rozvodům a k těmto dalším věcem. A ke zraněním, k ublížením, Takže pokud tento hřích zůstává jen v srdci, anebo se opravdu uskuteční, tak obojí je stejně Bohem zavržení hodné. Pavel píše v 1. Korinském 6. kapitole od 16. až 20. verš. Neboť nevíte, že kdo se připojuje k nevěci je s ní jedno tělo? Neboť písmo praví stanou se ti dva jedným tělem. Kdo se však připojuje k pánu, je s ním jeden duch. Utíkejte před smilstvem. Každé prohřešení, kterého by se člověk dopustil, se netýká těla. Kdo však smilní, hřeší proti vlastnímu tělu. Neboť nevíte, že vaše tělo je svatyní svatého ducha, který je ve vás a kterého máte od Boha? Nevíte, že nejste sami svoji, byli jste přece koupani za velikou cenu. Oslavte tedy svým tělem Boha. On tady píše, Pavel, že kdo se připojuje vlastně v tím sexuální a tomu druhému člověku je s ním jedno tělo. My víme, že o manželství se taky mluví a budou jedno tělo. Žeho? říká se to, cituje se ten verš z Genesis, budou jedno tělo a je to, je to, je to, je to prostě skutečnost, která, kterou dal Bůh. Je to smlouva manželská, která je platná a která je vlastně, kterou Bůh ctí. Ale taky to, ta věrnost a zachovávání této smlouvy vlastně člověk ctí Boha. My známe ten příběh krále Davida v 11. kapitole ve 2. Samilově, můžeme si ho přečíst, a kde můžeme vidět vlastně celý ten důsledek počátku té žádosti, která vlastně vedla až k tomu naplnění vlastnímu. Takže 2. 11, 11, 6. I stalo se na přelomu roku v době, kdy králové tahnou do boje, že David poslal Joába a s ním své otroky i celý Izrael, aby ničili syny Amonově a oblehli rabu. Ale David zůstal v Jeruzalémě. Na večer se stalo, že David vstal z postele a procházel se na střeše královského paláce. Ze střechy uviděl ženu, jak se umývá. Byla to žena velmi hezkého vzhledu. David poslal posla poptat se na tu ženu. Poslal řekl, no to je přece Bačeba, dcera Eliamová, žena chetejce Uriáše. David poslal posly a nechal ji přivést. Když k němu přišla, spal s ní. Právě se očistila od své nečistoty. Pak se vrátila domů. Ta žena otěhotněla a dala Davidovi oznámit, jsem těhotná. A David vzkázal Joábovi, pošli mi chetejce Uriáše. Na to Joab poslal Uriáše k Davidovi. David uviděl krásnou ženu, jak se koupe a ve svém srdci po ní zatoužil. Muž nebyl doma, tak ji zavolal k sobě a si zadložil s ní. Ten příběh dál pokračuje, že když vlastně zjistil, že, že ta žena otěhotněla a bylo to v té době by, vlastně války, tak on zavolal toho jejího manžela, stáhl ho zpátky... A chtěl to vlastně nějak zaonačit, aby ten muž v té době s tou ženou spal. Jinými slovy, aby překryl svůj hřích a aby nevyšlo najevo, že, že to dítě je vlastně jeho, protože nemohla ne v té době, když její muž byl ve válce. Nic, že mu se to nepodařilo. Ten, ten Uziáš to odmítal, říkal, to, tak to, to prostě nejde, jo? já, já jsem, jsem služebník, jsem voják, to, tak a tak prostě s tou ženou nebyl. No a David nakonec udělal, udělal, tu věc, že, že poslal vlastně Uziáše záměrně, záměrně, do první linie, kde ho, vlastně, kde ho vlastně ti nepřátelé zabili. V podstatě ho nechal zavraždit. Sice ne svojí rukou, jak si myslel, ale, ale těmi nepřáteli. Ale udělal to tak, aby ten Uziáš o ten život přišel. Samozřejmě tato věc vyšla najevo, Pán Bůh zjevuje tuto skutečnost proroku Nátanovi, ten za ním přichází a vlastně obvinuje Davida tady, tady z tohoto, z tohoto říchu. A říká mu sloví, slovo Boží Davidovi. Já jsem tě pomazal za krále nad Izraelem. Já jsem tě vysvobodil ze Saulovy ruky. Dal jsem ti dům tvého pána a ženy tvého pána do tvého klína. Dal jsem ti dům izraelský a judský, tedy vlastně říká, já jsem ti dal toto království a všecko s tím. A kdyby to bylo málo, přidal bych ti to či ono. A teď říká, proč si pohrdl hospodinovým slovem a spáchal si zlo v jeho očích. se Uriáše si zabil mečem a jeho manželku si za ženu. Zabil si ho mečem synu Amonových. Nyní se meč navždy neodvrátí od tvého domu, že jsi se mnou pohrdl a vzal si z manželku chytitce Uriáše, aby byla tvou ženou. Toto praví hospodin. Hle, já dám povstat proti tobě zlu z tvého domu. Před tvýma očima vezmu tvé ženy a dám je tvému bližnímu. Bude s tvými ženami spát za denního světla. Ty si to sice spáchal tajně, já však to učiním před celým Izraelem i za denního světla. David řekl Nátanovi, zřešil jsem proti hospodinu. tam Davidovi odpověděl, hospodin také odněl tvůj hřích, nezemřeš. Ovšem, protože jsi touto věcí tak snevážil hospodina, syn, který se ti narodí, jistě zemře. A je to velice vlastně smutný příběh v životě krále Davida. My jsme vlastně četli, kdy Bůh mu připomíná, co mu vlastně všechno dal, jaké, jaké požehnání prostě na Davidovi bylo. A víme, že to požehnání boží bylo na Davidovi už od mládí. Byl nazýván miláčkem božím. A tento miláček boží, který, který, vlastně už má všecko, co by člověk mohl mít na této zemi, tak najednou udělá takovou věc, že vlastně pohrdne Bohe, pohrdne božím slovem a zneváží Boha. Tím, co vlastně udělal, znevažuje Boha. To je vlastně ten hřích. Hřích, který člověk dělá, tím vlastně jde proti Bohu, znevažuje Boha, pohrdá Božím slovem, pohrdá Bohem samotným. A já nevím, jestli jste tak o tom někdy přemýšleli, ale ve skutečnosti tak toto je. Říkat si, že hřích znamená míjet se cílem. Víte, Ježíš toto říká svým učedníkům. Říká to těm, kteří se rozhodli, že ho budou následovat a budou jeho učedníci. A on říká, ale vlastně tato skutečnost, tento hřích, ten se týká všech lidí. A proto on říká, vy se vyvarujte těchto věcí. Víme, že ta žádost, která pošla, začala někde v Davido, kdy se podíval chtivě na tu ženu, se mu líbila a on to, on to vel dál, poslal pro ní posla. A tak dál. Tak to šlo vyšlo až k vraždě jejího manžela a nakonec vlastně kvůli tomu zemřelo i dítě. Já jsem říkal na počátku, že je stejným hříchem pro Boha, pokud někdo druhého záměrně svede. My nevíme, ale na dru, na dru, tady, jestli Bačeba skutečně záměrně, vlastně Davida sváděla, nebo ne. V každém případě víme, že David měl odejít pryč, měl odvrátit svůj zrak a všechno by bylo v pořádku. Ale on to, on to prostě neudělal. A myslím si, že, že, i to, co Ježíš říká, i tento příběh nám ukazuje, že je potřeba vzít tyto věci opravdu vážně. Ježíš tam dále, jsme tam četli, že říká, jestliže tě tvé pravé oko svádí, tak ho vímí, a odhoď od sebe. Nebo je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo bylo vrženo do geheny. A jestliže tě svádí dva pravá ruka, utní a odhoď od sebe. Nebo je pro tebe lépe, aby zahynul jeden z tvých údů, než aby celé tvé tělo odešlo do geheny, do zatracení. A Tomáš už to vzpomínal minule. E, někdy nepochopení tady této věci vedlo k tomu, jak jednoho z církevních otců Origenes se nechal vykastrovat, aby vlastně jako předešel těmto věcem. Ale Ježíš tímto neříká, aby se, aby se lidé dali vykastrovat. Ale ukazuje tu závažnost tady této věci. Jde o věčný život, jde o to, kde strávíme věčnost. A stojí mi, stojí mi ten hřích za to, Víte, říká se, že hřích je sladký, ale jde opravdu o nějaké chvilkové potěšení. A stojí o to opravdu přijít o věčnost. Myslím si, že to odseknout, oddělat, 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 odseknout si tu ruku nebo to, to oko znamená vlastně oddělit se, od, se, se od toho, co to pohorčení způsobuje, co, co vlastně mě, mě pokouší, Uh, neměli bychom nechávat vlastně volný průběh uh, těm, těm svým žádostem, které máme v srdci ve svém životě. Protože Pán Bůh svůj pohled na to nezměnil. Buď tedy ty bezbožné názory, které jsou i ve společnosti a oni společnost uh, ne, nepovažuje v dnešní době, uh, ta sekulární společnost tyto věci nepovažuje za špatné. Vždyť to víte a kouká to na vás z novin ze všech zpráv všude. Tam ten si našel toho, tam ten se rozvedl, vzal si druhého, vzal si pak třetího, vzal si pak čtvrtého. Tam to dítě má s tím, tam to s tím. Jsou to celebrity, kterých se lidi jakoby vidí. A tyto věci se, se nemluví se o tom, že to jsou špatné věci. Berou se to jako normální a neustále se to, Vlastně podsouvá lidem. Protože ve skutečnosti ještě není to tak dávno, co skutečně, když někdo vlastně s uh, z, z něk, z někým, uh, z někým uh, byl nevěrný, tak se to skrývalo. A myslím si, že v normální společnosti i lidi dneska se za to, uh, to skovávají, skrývají to. Ví, že to je špatně, ví, že je to zlé, ví, že je to hřích. Stejně jako když lidi kradou, když lžou, ví, že to je špatné. Víceméně už toto je usvědčuje z toho, že je nějaký zákon, že je něco nad nimi a pokud oni ví, že dělají něco špatně, akorát si neuvědomují tu důsledky. Proto Ježíš vlastně před nimi své učedníky varuje. Takže oddělit, odseknout se od toho, co, co vlastně způsobuje to pohoršení nebo co mě pokouší vzpomenu takovou věc, jako pornografie. Myslím si, že to v dnešním světě se dobře, že to normální věc, i když už dokonce i sexologové říkají, že pornografie může přiná, přinášet vlastně zlé věci do manželského života. Že to není jen jako tak. Najdete spoustu článků, které vám budou říkat, jak to je v pohodě. Ale vždycky mezi nimi najdete i nějaký jiný a střízlivý názor, který říká, tak to prostě není. Flirtování, tím, že vlastně člověk dělá, hřeší, a možná jenom ve svém srdci. Možná jenom tím, že kouká na, na pornografii, ale vlastně nežije s žádnou jinou ženou, jako fyzicky, tak si neuvědomuje, že vlastně hřeší. A často si to lidi omlouvají. Omlouvají si to kdečím. Může si to omlouvat tím, že. že je mladý a ještě nemá holku žádnou, jo? Nebo, nebo že žena je dlouhodobě nemocná, nemůže s ním spát, nebo že žena je v šesti nedělí, nebo něco sedne k počítači a zapne to. Pornografie se, nedávno jsem četl, že se to netýká vůbec jen mužů, ale i žen. A člověk prostě si sedne a kouká, kouká na něco a, a stává se vlastně toho otrokem. Pornografie je, je, za, je věc, na které člověk je závislý. Já ne, nemluvím dneska o pornografii, mluvím o cizolostu, Ale vlastně ten kořen je stejný. Někde, někde v tom srdci ta žádost jde a ten člověk prostě zmáčí to tlačítko. Jsem zaslechl takový, že, že vlastně se mnozí lidi se vymlouvají, že se přece ví, že 60% křesťanů se taky na tu pornografii dívá. Myslím, že vojna to napsáno, ale kdo říká, že ti lidé jsou skutečně křesťané? Ne každý, kdo mi říká, pane Vane. Co, co udělat v tomto? Ono se to není na tom nic složitého, ono se to uvádí na těch různých seminářích a vlastně pro muže nebo, nebo pro mládež, tak buď, udělej si půst od počítače, od mobilu. Předej k do tlačítka a dej si na tři měsíce toto. Nebo vem počítač, který máš skovaný ve svém pokoji, pokojíčku někde v koutě a dej ho do kuchyně, nebo tam, kde, kde, kde jsou lidi, kde jsou tvoje děti, aby, aby jsi tomu bránil. Nainstaluj si program, který ti zabraňuje do těchto do těchto, na tyto stránky chodit. Dělej všecko pro to, aby to, utnul od sebe, abys to odseknul. Že lepší, když, to, když, toto nebudeš mít, když nebudeš mít třeba ten počítač nebo ten internet, než přijít o věčný život. Já se omlouvám, že vlastně mluvím o cizí o nevěře a, a Mluvím tady teďka o třeba o tom pornografii. A to je podobné i s opilstvím, s předmaželským sexem. S pomluvama, s prosté řečí, člověk se stane součástí něčeho, když ve svém srdci prostě se rozhodne, že něco udělá, co je proti Bohu. A ví, že je to proti Bohu. Neboť vám pravím, nebude-li vaše spravedlnost o mnoho převyšovat spravedlnost učitelů zákona farzeů, do království nebes určitě nevstoupíte. Buďte tedy dokonali, jako je váš dokonalý nebeský otec. A tak, tak závěr z toho je, veme tuto věc, kterou tady Ježíš říká vážně, ne, neděle, to. Někdy lidi, kteří e, začnou hřešit, tak oni začnou vlastně mnohé věci jako zlehčovat. A říkat, že vlastně to tak úplně není, že Bůh má proto nějaké pochopení, nebo že znovu mají k tomu nějaký důvod a že Bůh přece tomu rozumí. I takové názory se vlastně v tom dnešním v křesťanství nesou. Ale, ale, prostě boží slovo zde v těchto věcech hovoří zcela jasně. My jsme slyšeli i, i minule, když jsme mluvili, Tomáš o tom mluvil, že vlastně e, Tyto věci zjevují, jak my lidé jsme hříšni a potřebujeme muží milost. A pokud ten čas milosti trvá, tak pořád je čas, abychom tyto věci řešili. David, když tuto věc udělal, přestože slyšel to hrozné, dá se říct, to hrozné slovo, které bylo od Boha, tak činil pokání. Tam je to napsáno jednou větou. Víme, že potom. Že ten vlastně mu řekl: Dobře, Bůh ti odpustil, ale přesto se stane, že, že, ten, že to dítě, které vzešlo z tvého hříchu, zemře. A David, víme, že když se ten chlapec narodil, tak, tak týden, týden si postil, nejedl, ležel před Bohem. Uh, nicméně ten chlapec zemřel. No, prostě to nepomohlo. Ale Bůh mu odpustil uh, tím, že David nezemřel na místě, že mu ho Bůh nenechal nenechal zabít. Takže jde opravdu o, o, o vážné věci a ne, to. A pokud máme problém s tím, s tím hříchem v srdci, tak to řešme. Opravdu, Ježíš to říká zcela jasně. Řešte to, Čiňte z toho pokání. Udělejte něco. Vy to udělejte. On tady říká, vy to ocekněte. Vy to se toho zbavte. Protože je to lepší, když se z toho zbavíte jakýmkoliv způsobem, než, než jít do zatracení a přijít o boží království. Takže to mám vše dnes v kázání. Nechtěl jsem tady moralizovat. Ale chtěl jsem ukázat, že, že to, co Ježíš říká v tom kázání nahoře, musíme vzít opravdu velmi vážně. Chtěl jsem ukázat na to, že v tomto světě se stále více posunují ty ty mantinely morálky a tak to prostě je v tomto světě. Ale horší je, že se toto montuje i do, do křesťanství, do církve mezi boží děti. A boží děti by se měly vrátit k tomu, co říká Ježíš a co říká Boží slovo a mít to vážně. Amen. Pane, já ti děkuji za, za tvoji milost, Bože. Děkuji ti za to, že máš tu trpělivost a tu lásku k nám. A že jsi řekl tu, tu větu, já vám však pravím, a ti děkuji, pane, že k nám pravíš, že k nám mluvíš skrze své slovo, skrze svého ducha. A já ti, pane, děkuji, že k nám nemluví, že s nám nechceš mluvit marně nebo zbytečně. Že k nám mluvíš právě proto, protože ty chceš nás mít ve svém království. Ty toužíš, aby každý z nás vešel. Ale ty také víš, pane, jak je nebezpečné, pane, zaned, uh, zůstávat v hříchu, A tak tě prosím, pane, tak každého, kdo je na tomto místě a ví, že bojuje s nějakou závislostí, s nějakou takovou věcí, tak se modlím, pane, za milost. Aby si udal ze svého ducha sílu, pane, jít a odetnout se od té žádosti, od toho pokušení, udělat něco, v životě, kterému pomůže, aby, aby tuto závislost překonal. Prosím za to, Bože. Prosím za to, Pane Ježíši. Děkuji ti, že jsi přišel na tento svět, aby jsi zemřel za naše hříchy. A pane, my víme, že jsi zemřel za ty hříchy, jak našeho hněvu, tak i našich žádostí srdcí hříšných, každého hříchu, každý řík hřích nám může být odpuštěn. Ale dej, pane, ať tím nepohrdáme touto milostí. Ať ji nezlehčujeme, ať nezvažujeme, pane, to, co jsi pro nás vykonal. Prosím za to, pane. Jsme tu jako dvě tvé děti, Bože. Chceme být těmi dětmi, těmi bezprostředními dětmi, které jsou Tobě milé. A tak na chráň Bože naše srdce. Ať se nám nestane to, co Davidovi. Amen.